Jestli má být jediná věc, kterou chci doporučit, tak je to usmívejte se. Když vám občas bude připadat, že je všechno špatně, tak mi věřte, že bude líp. Já si myslím, že tady tuhle tu zkušenost můžete zažít jenom jednou, takže si to prostě užít na plný pecky a zkusit každou příležitost, která se tam naskytne. Nebojte se mluvit, i když si nejste 100% jistí, jestli to je dobře. Já bych řekla, na začátku, když tam jste, tak si to tak musíte jako zorganizovat sami, že nemůžete čekat, že všichni za váma jako zajdou a budou vás všude zvát a tak. Takže nebojte se prostě zajít, zeptat se na něco, nechcete něco jako podniknout a oni většinou prostě souhlasají. Nebojte se vystoupit ze své komfortní zóny, ať potom ničeho nelitujete. A hlavně se nebojte vyjet do zahraničí.